Osudové osmičky Ostrova, tak se jmenuje výstava umístěná ve dvoraně Ostrovského zámku, která připomíná zlomové milníky historie v odrazu našeho města. Roky s osmičkou se mnohokrát svými převratnými událostmi nesmazatelně zapsaly do dějin našeho národa. Nová expozice přibližuje především místní dění osudových let 1918, 1938, 1948 a 1968. Vernisáž se uskutečnila ve středu 23. května. Panelovou výstavu připravil spolek Přátel města Ostrova, zapsaný spolek Prapor Falknov, Josef Macké a produční dom kultury Eliška Fajlová. Výstava je na zámku Ostrov k vidění až do 26. října letošního roku.